Existuje dokonalý telefon? No asi se shodneme, že stejně jako dokonalé auto nebo dokonalý člověk prostě neexistuje a tím pádem tomu nebude tak ani u telefonu. Pak si ale vezmete S10 a zjistíte, že tento telefon se té dokonalosti po čertech blíží. Vítám vás u recenze Samsung Galaxy S10. Kulatá desítka pro Samsung znamenala dát si extra záležet na všem a samozřejmě nejvíc na designu, protože to je to, co vám na první pohled okamžitě padne do oka. Oproti svému předchůdci je značně hranatější, no a i když je naprosto nepatrně narostlá do šířky, díky daleko užším rámečkům se najednou dostáváme z velikosti displeje 5,8 palce na 6,1 palce. Najednou je na displeji daleko více místa a všechno působí mnohem odlehčenějším a nenásilným dojmem, čemu samozřejmě dopomáhá i nové prostředí One UI. Dost často se S8 nebo S9 vytýkala čtečka otisků prstů na zadní straně, kterou byste tady hledali na zádech marně. Ona je totiž displej a funguje oproti většině jiných přístrojů na bázi ultrazvuku. Bohužel, ať Samsung proklamuje, že oproti optickým čtečkám ji můžete odemknout i mokrým prstem, dost často se telefon na první pokus neodemkne a rychlost nijak závratná také není. Alternativně lze odemykání nahradit samozřejmě obličejem, ale tuhletu variantu vzhledem k jednoduchému způsobu zneužití, který jsme si nedávno testovali, určitě nedoporučuji. Jednu výtku si ještě neodpustím k zapínacímu tlačítku, které je na můj vkus hrozně zbytečně vysoko a musíte k němu při běžném držení telefonu nepřirozeně ručkovat. Bixby tlačítko je poté na protější straně, no a nově lze jej přemapovat dvojklikem na libovolnou akci. Display je jednoduše, jak jsme na Samsung zvyklí, famózní s neuvěřitelnou jemností a možností nastavení rozlišení až QHD. Světelnost je skvělá a na sluníčku nebudete mít s jeho čitelností sebemenší problém, protože počet nitů, na které je Samsung schopen display krátkodobě vyhnat, se zastavil až na číslu 1200. Samsung se podobně jako na své A8S zbavil rámečku a kamerky a senzory integroval do jediného průstřelu v pravém horním rohu. Podle toho i přizpůsobil své interní tapety, aby průstřel co nejvíce eliminovali. I hned se objevilo mnoho fanoušků, kteří kreativitu v tapetách pojali po svém a musím říct, že komunita zafungovala opravdu skvěle a ať už to byla hlava šerka s okem na místě kamerky, nebo dalekohled Donalda Trumpa, opravdu jsem se fakt pobavil. Protože se jedná o OLEDový displej, k dispozici je samozřejmě funkce Always On, která zobrazí notifikace na zhasnutém displeji. Počítejte však, že tato funkce společně s QHD rozlišením displeje dokáže ukousnout z baterky zhruba 30% kapacity denně. Tím se dostávám asi k jedné z největších slabin S10 a to je baterie, která má pouze 3100 mAh, což je na tak velký telefon bohužel značně podprůměrná hodnota. S10 je jednoznačně jednodenní telefon a při trochu nepatrně větší zátěži už před večerním posezením s přáteli budete muset asi pravděpodobně vyhledat nabíječku. Naštěstí je zde k dispozici rychlé 15W nabíjení, takže už za čtvrt hodinky zase máte šťávy dostatek na celý zbytek večera. Telefon lze samozřejmě nabíjet také bezdrátově, eventuálně může sám prostřednictvím reverzního nabíjení, podobně jako je třeba v Huawei Mate 20 Pro, dobíjet sluchátka či jiné telefony, ale právě vzhledem k malé baterce bych tuhle tu funkci prakticky nevyužíval. Po hardwareové stránce je zde nejnadupanější Exynos 9820 v kombinaci s 8 GB RAMky a úložiště si můžete zvolit 128 GB nebo 512 GB. Alternativně lze samozřejmě použít ještě microSDčkovou kartu. Jsou to však pouze hybridní, tím pádem buď dvě simky nebo jednu simku a jednu paměťovku. V souvislosti s tím tedy velice pečlivě variantu interního úložiště zvažte. V každém případě hardware běhá velice svižně, v Antutu jsme se dostali na 330 tisíc bodů a vám je asi jasné, že Fortnite, PUBG a podobné hry si zahrajete na plné detaily. Pro ty z vás, kteří by chtěli S10 jako kancelář, je samozřejmě stále k dispozici řešení zvané DeX, které z telefonu pro připojení speciálního kabelu do monitoru vytvoří počítač s klasickým desktopovým rozhraním. Ideální řešení pro ty, kteří chtějí mít v práci na stole jen klávesnici, myš a monitor a nechtějí se tahat třeba s notebookem.
S10 pohání nejnovější Android 9 Pie s nadstavbou One UI a za tohle musím dát opět výrazný palec nahoru. Prostředí je daleko rychlejší, uspůsobené pro ovládání jednou rukou, no a je fakt, že tady bylo myšleno opravdu i na ty nejmenší detaily. Co musím dalšího na tomhle telefonu pochválit, je zvuk. Díky stereo reproduktoru vepředu a na spodní straně poslouchání hudby a sledování videí skvělé. Zvuk je čistý, výšky a basy jsou také v pohodě, no a po stránce zvuku není jednoznačně co vytknout. No a pro milovníky hudby je zde samozřejmě i tradiční zdířka na 3,5 mm jack. Z dalších vlastností je pak přítomnost Wi-Fi 5G, NFC, GPS, včetně Galila, a to je asi předpokládám tady za takovou cenovku samozřejmostí. Hlavním lákadlem S10 je asi bezesporu trojice fotoaparátů na zadní straně a skvělou zprávou je, že oproti větší S10 Plus zde tentokrát na zadní straně nejsou uživatelé menší verze o nic ochuzeni. Hlavní kamerka s rozlišením 12 megapixelů je opět s proměnlivou světelností 1.5 nebo 2.4 a podle okolního osvětlení dynamicky mění velikost clony. Dynamický rozsah, ostrost, detaily, všechno je fajn. I když Samsung má tendenci fotky zesvětlovat, celkově se mi mnohem víc líbí než třeba z P30, protože postprocesing nezasahuje do fotky až v takovém rozsahu. Celkové barevné podání do teplejších tónů, žádné zbytečné přeostřování, nepřehánění s kontrastem, tohle všechno se mi prostě líbí daleko víc. Večerní snímky už jsou o poznání horší, noční režim chybí a je vidět, že večerní snímky prostě pro Samsung nejsou prioritou, stejně jako pro Huawei třeba video. Druhý foťák je zde 16-megapixelový širokouhlý se světelností 2.2, no a stejně jako jsem byl spokojený s výsledkem u hlavního, jsem spokojený i tady. I když samozřejmě s ubývajícím světlem se výsledky zhoršují rychleji než u hlavního fotoaparátu, pořád jsem byl mile překvapen a efekt rybího oka ten zde nebyl naštěstí tak patrný jako třeba u nedávno testované M20. Třetí 12-megapixelový teleobjektiv, ten je zde pro dvojnásobný zoom nebo rozostření pozadí v portrétním režiu a opět mu není co vytknout. Videa lze na S10 natáčet ve 4K při 60 fps, Full HD až při 240 fps a nebo samozřejmě můžete použít super zpomalený režim, který funguje na dvojnásobnou délku oproti svému předchůdci. V každém případě video je něco, za co musím S10 obzvlášť pochválit, protože se jedná aktuálně o jeden z nejlepších telefonů pro natáčení videa. Samsung Galaxy S10 můžete dostat v zelené, bílé, černé, v nižší 128 GB kapacitě úložiště za cenu 23 490 nebo vyšší 512 GB variantě za cenu 29 990, což jsou velice ambiciozní ceny, no ale vzhledem k nabízené výbavě naprosto obhajitelné. S10 prostě zkrátka posouvá hranice zase o kus dál, no a když se rozhodně nejedná o dokonalý telefon, jehož největší slabinou je pouze malá baterie, dokážu si představit, že bych jej používal jako svůj osobní daily driver. A to je, myslím, ta největší pochvala, kterou můžu tomuhle telefonu dát. Jestli se vám dnešní video líbilo, tak samozřejmě nezapomeňte mu dát like, nezapomeňte je sdílet, no a jestli jste tady poprvé, tak nám dejte odběr našeho kanálu, ať už vám to nějaký další příští video neunikne. To je pro dnešek všechno, díky za sledování, mé jméno je Petr a čau u dalšího videa.